legraci. Týdny se na US Open loučila Serena Williamsová. Bojovala jako lvice, došla do třetího kola turnaje, ve kterém jí málo kdo věřil. Teď se loučí legenda, možná ještě větší. Rozhodně, alespoň mezi chlapy, ten nejoblíbenější, ten nejelegantnější, ten nejkrásnější Roger Federer. Vítěz 103 turnajů na okruhu ATP, šampion 20 Grand Slamů, olympijský vítěz. Muž, který mnohonásobně překročil hranice své sportovní kariéry, který překročil hranice svého povolání. Žijící a hrající legenda, která si nemohla vybrat lepší jeviště pro tu poslední kapitolu, pro ten poslední tanec, než právě Leverka tady v Londýně. Teď snad nebude vadit, když se si veřejně přiznám, že jsem vždycky Rogerovi moc fandil. Že Leverka bude pokračovat. V těch následujících dnech se bude hrát bez Rogera Federera. Ale Björn Borg a Thomas Enqvist, ten evropský tým, povedou k vítězství. Po první dnu je to 2-2. Během své kariéry vyhrál 6x Australian Open, asi lety 2004 a 2018. Je to byl ten jeho poslední velký triumf. Také vyhrál jednou Roland Garros v roce 2009. Na Wimbledonu triumfoval hned 8x, naposledy v roce 2017. A US Open vyhrál 5x. Se všechno potvrzeno, je to 20 Grand Slamových titulů. We're going to hear from Roger Federer here very soon, but before we get to that, there's a very special video for Roger and for all of us to enjoy. Pojďme si pustit to připravené video. When you have a vision of being a champion, you see yourself winning one tournament or maybe becoming world number one, but not many, many times in a row and staying there for as long as I did. I love my career. Of course, you're sad in the very moment when you realize, okay, this is the end.
Konec je pochopitelně smutný, ale miluji svoji kariéru takovou, jaká byla. You know, he has always performed at such a high level and he served as a great inspiration to me and to so many. Byl pro mě velkou inspirací. Vždycky hrál na tak vysoké úrovni. Sport, really. Píše historii našeho sportu. He's a Mount Rushmore dude. He said his name. He said Tiger, MJ. He said LeBron, Tom Brady. I mean, he's that kind of guy. And patří mezi skupinu těch výjimečných, jako je Tom Brady, Tiger Woods. The person he is, more than, yeah, what he did. Beautifully done. What a strike! A little bit of subtle excellence from Federer. Raskolnikov on the tennis court. Most beautiful player I've ever seen play tennis. Total class act. Jeho hra byla vždycky tou nejkrásnější, byl klasa. I wish I could do the same thing with his hands racket, like he did for so many years. Gorgeous. There's something about the way that Roger communicates to us through tennis. We miss the elegance, the classic play. Ta elegance nám bude všem chybět. Just the ease that he played. S jakou lehkostí hrál. Oh, there's that oil painting of a backhand that is so synonymous with Roger Federer. He's a very funny and goofy guy, and I do enjoy being around him so much. I think I'm. Hrozně si užívám, že můžu být v jeho blízkosti. Je s ním taková zábava. Watch, you know, like perfection and seriousness. Je jako švýcarské hodinky, dokonalý. He's very funny. Nikdy jsem nepotkal komplexnějšího hráče. All the things that we share together on court, all these special moments, I will not have this feeling again for the rest of my life. It's something that. Už nikdy to nebude stejné. It's painful, but, bude to bolestná změna, ale přeji Rogerovi jen to nejlepší. Ladies and gentlemen, would you like to hear from Roger Federer? I think so. Roger, please come out. It's gonna be good, bud. It's gonna be good, Roger, I promise. Roger, you've had so many match days in your life, thousands of them, but this one had to be unlike any other. What's today been like to be in your shoes, to be out here on this court with Rafa especially? We'll get through this somehow, will we? Right? It's been a wonderful day. I told the guys I'm happy, I'm not sad. So feels great to be here. Proč říká, že to byl úžasný den a že je šťastný, že tady může být. Rozhodně není smutný. I enjoyed the time I shoes one more time and everything was the last time. And funny enough, with all the matches and having the guys and being here, fans, family, friends, didn't feel the stress so much, even though I did think something was gonna go, pop a calf or block a back or something in the match. So I am so happy I made it through, and the match was great. I couldn't be happier. So it's been wonderful. Federer říká, že si strašně užil to ještě jednou, že si ještě jednou zavázal boty, ještě jednou to se všemi mohl sdílet. Velké poděkování všem z našeho týmu, všem legendám. Thank you. Yeah, you've created so much history in this sport. You've really done so much, and so much of it has happened, and it's beautiful that it's happened with guys that are on the bench with you here. How special is it to have not just Rafa, Andy, and Novak? You guys have all been so important to the sport, and for this special night for you,
they're here with you wearing the same uniform. That's got to be pretty sweet. It is amazing. It really is. Je skvělé, že jsme to mohli sdílet společně v jednom týmu s Endym, s Novakem a s Rafou. To feel lonely out there. Teď nejsem sám. I felt lonely for a second when they told me to go out or you wanted me to come out one more time. I feel great, but to be saying goodbye in a team, I always felt I was a team player at heart. Singles doesn't really do that a whole lot, but I've had a team, you know, that traveled with me for around the world. It's been amazing with them. So thanks to everybody who made it work for so many years. And then, of course, being on the team with Andy, Thomas, Novak, Matteo, Cam, Stefanos, Rafa, and Casper, and also all the other teams. You guys are unbelievable. It's been a pleasure playing all these Labor Cups and. Protože říká, že jsem vždycky cítil být v srdci týmovým hráčem, i když to v tenisu Les Green nešlo. It does feel like a celebration to me. I wanted to feel like this at the end, and it's exactly what I hoped for. So thank you. A že to byl dnes krásný zážitek. Chtěl poděkovat úplně každému, kdo se na něm podílel. Že mu bylo ctí sdílet tuhle kapitolu své kariéry. This journey that you've been on, it started as a boy playing tennis, you turned into a junior champion, then a world champion, and then you became a sporting icon. What has that journey been like for you? It was never supposed to be that way. It's just happy to play tennis and spend time with my friends, really. And it didn't end here, so it's been a perfect journey. I would do it all over again. Nikdy jsem nemyslel, že budu takhle úspěšný. Prostě jsem chtěl hrát tenis a strašně jsem to miloval. Byla to skvělá cesta. Rád bych si ji prošel ještě jednou, kdyby to šlo. Byla to strašná zábava. I've had so many people cheer me on, and you guys here tonight means the world. You've always had the fans. Wherever you go, you've always been the home team. And Roger, it's your name on the trophies. It's your name all across the record books. But you didn't do it by yourself. You had a great team behind you all the way. You had your family behind you all the way. How much did their support help you get right here? Yeah, I mean, we have to go there. No, I've got more questions. No, we can move on. It's okay. I've done okay so far, I feel at least. I'm at least able to talk. Zatím ještě můžu mluvit, tak bych se nepouštěl do mluvení o mé rodině. I'm here tonight for my family, so it's great. Chtěl bych poděkovat svojí rodině. Had so much fun over the last 13 years. Těch posledních 13 let jsme si vážně užili. Yeah. Everything's, everybody's here. The girls, the boys. My wife's been so supportive. And pochopitelně, že celá rodina je tady přítomná. Holčičky i kluci a samozřejmě manželka Mirka, která byla tím základním kamenem, který držel celou rodinu celé ty dlouhé roky. She could have stopped me long, long time ago, but she didn't. She kept me going and allowed me to play, so it's amazing. Thank you. Mirka mě už dávno mohla zastavit, ale neudělala to. Byla úžasná, díky za to. And then, I find that always funny. We always blame my mom for everything. Because without her, I wouldn't be here, of course. So thanks to my parents. Taky díky rodičům. Thank you. Za všechno viníme svoje maminky, tak já bych tady bez ní rozhodně nebyl. Everybody. Too many people to thank. It's just been
Incredible. Těch díků bych chtěl rozdat strašně moc. Fantastic night. Thank you everybody. Díky všem. Roger. You've done so much. We've loved watching every minute of it. You're 41. You've got a lot of open road with your family and all of your adventures. Stay in touch. Máš před sebou spoustu času, který strávíš se svojí rodinou. Hodně štěstí. Ladies and gentlemen, to celebrate the amazing career of Roger Federer, please welcome award-winning artist Ellie Goulding performing Still Falling For You. Just like that, oh, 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 o
Federer je sice fanouškem AC/DC, ale myslím, že pro tenhle ten jímavý večer se Ellie Goulding, britská zpěvačka, textařka, písničkářka, hodí dramaturgicky o něco víc. Po celém světě. Pro spoustu fanoušků už navždycky zůstane tou největší světovou jedničkou. No a začíná nová éra tenisu. Po odchodu Siriny a Rogera a na to místo přicházejí jiní. Nemusíme je srovnávat, protože prostě každý je jiný. Přišli i dcery Charlene Riva a Mila Rose. Jsou tam taky kluci, kteří jsou 5 let mladší, Leo a Lenny. Pochopitelně manželka Mirka. Maminka Lynette.
původem z Jihoafrické republiky, díky které má Roger vlastně i to druhé občanství. Tatínek byl Švýcar, nebo je Švýcar, Robert. Myslím, že se rodiče seznámili právě, když tatínek ze Švýcarska vyjel na jih afrického kontinentu a tam potkal maminku Linette. Říkal svým dětem, aby neplakali, tak u toho sám polikal slzy. Takový úkol se asi v tu chvíli nedá splnit. Je to mimořádně jímavé. V roce 2016 si Roger, když koupal děti, poranil koleno. Tehdy prý udělal pohyb, který do té doby dělal v životě snad milionkrát a najednou se prostě v tom koleni něco přihodilo. Zranil si meniskus a tehdy to byl začátek toho budoucího konce. Po těch letních zdravotních problémech a několikanásobné operaci nakonec v 41 letech Roger definitivně poslechl své tělo, které už odmítlo hrát úlohu nástroje profesionálního sportovce. Pro dnešek je to tedy víceméně všechno. Ještě jedno velké díky a nezbývá, než se rozloučit.